A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Eva Farná. Dobrý večer, Evo. Dobrý večer. Já jsem čet na několika místech, že slavíte 10 let výročí. Ano. A říkal jsem si, tak už je to 10 let. No. A pak jsem někde nedopatřením zahlíd, že vám je ale 23. To divný, co? To je divný. Ale vy slavíte každých 10 let jako, že jste živa, nebo co slavíte? Slavím 10 let na hudební scéně. Na hudební scéně, čili od 13. Od 13, přesně tak. To jsem tady u vás právě byla ve 13. Já vím, tak vy jste tady často, ale 10 let a 23, to jsem si říkal, jak to je možný, že jíte pro 23. No ale vy jste udělala nějaký změny, jsem koukal, že jste se tak jako emancipovala, jako osamostatnila, že jo? V podstatě ano. Jo, že se jí tak sama produkujete. To úplně, já nebo produkuju ne, ten úplně... svůj výroční koncert produkuju, nebo se tak nějak o něj starám a dělám se to trošku podle sebe, což je super. Jo, no to věřím. A prosím vás, platí pořád to, že vystupujete v Česku i v Polsku? Ano. To vám taky závidím. No, já si to přeju taky. No tak vy na rozdíl ode mě můžete vystupovat v Česku i v Polsku. Já bych mohl vystupovat v Polsku. Já si taky myslím. Pro českou menšinu jsem řekl čenskou. Je vidět, že jsem taky nějak pod vlivem, ale... Tak ta tam rudá sračka taky něco. Ta česká menšina bude asi dost slabá v Polsku, co? Nejsem si jistá, asi jo, tam u nás na Zaolžu, což je tam, kde jsem se narodila, na české straně třeba polská menšina v České republice, a naopak asi jsou, ale v tom se zas tak nevyznám. Nemyslím si, že by byla silná rozhodně. Ale koukal jsem si udělal takový klip, tam byly různý slavné osobnosti v něm, že jo? Ano. Včetně Jaromíra Jágra. Ano. Jo. Mě jste nevolala teda? Já jsem vám právě chtěla volat. Jo, chtěla. Ono je to český. Ono na... Já ti chtěla, ale pak člověče. Pak přijela na... tramvaj a vypadlo mě to z hlavy. Ono na vás sehnat číslo je těžší než Niagara. Jo, no. Tak to je jediný, co je se mnou těžší než Niagara. Ale ne, a tak jsem koukala, to se mi taky líbilo, že jste si to tak udělala, že jste si tam dala asi ty osobnosti, co jste chtěla, že jo? Jo, který mě inspirují, který mě baví, což jsou moji přátelé. A ten klip vznikal poměrně dlouho, ale já myslím, že to za to stálo, já jsem na ně pyšná. To stálo, no. A ráda se ním prezentuju. A pak jsem si všiml, že bylo kolem vás plno takových informací ohledně vaší stravy a linie a takový. Jo, to už taky trvá tak 4 roky, no. Že jo? A co to jako je? Já nevím, já nějak ty lidi jako rádi píšou o tom, jak vypadám. Jo? Hlavně ze zadu teda. Takhle, oni píšou ze zadu nebo o tom, jak vypadáte ze zadu? O tom, jak vypadám hlavně ze zadu. Jo. Že je to v klubaví, no, to zvláštní. No ne, tak to oni mají takovou utkvělou myšlenku a ty se pak držej a to většinou spojejí s tím člověkem na celý jejich život. No. Já jsem zase ráda, že je to něco takového, že je to lidské, že je to, oni totiž hledali jako, kdy začne strašně moc pít a kdy začne prostě, kdy potkáme v baru s 4 klukama najednou. Jak to můžete vědět tohle, ale? No, myslím si, že na každém hledají něco, čeho se můžou uchytit a negativně komentovat. A no ne, oni potřebují našli... jako negativní zprávy, to zase jako chápejme. U mě si našli prostě váhu, no. Váhu. Je to takové snadné se do toho trefovat. No a váš osobní život nepropírají? No jo, taky. Jo. Mm. A tam to vypadá jak? Moc dobře. Jo. Samý štěstí? Jo, jo. Jo? Jo, jo. A to je Čech nebo Polák? Je to Čech. Je to Čech. A já jsem Polka, takže... Aha. Jo? Čili to máme česko-polskou družbu. Přesně. A oni z kapely? Jo, takže vy fakt to taky budete dělat, jo? Já se ptám jenom. No, jo, je z kapely. Jo, to bývá zpěvačky. V určitým období mají vždycky někoho z kapely. A od určitýho období říkají, že už nikdy nechtějí někoho z kapely. To máte pravdu. Po té zkušenosti, co mají s tím z té kapely. To máte pravdu, ale u mě to trvá 3 roky a zatím dobrý, takže dobrý? Já si myslím, že... No a pak máte nějaký taky osobní koncept, jako jak byste to spolu chtěli?
tu budoucnost? No právě máme určitě. Jo. A jelikož to máme spolu, tak to je jenom mezi náma dvouma právě. Jo, to jo, takhle jo. Dává vlastně smysl. Když to je spolu mezi náma, tak je to jenom právě mezi náma. No to je jasný, to je jenom mezi váma a případně, když se někdo zeptá, tak že můžete říct jenom něco málo, že jo? No, jasně. A kde vy teď bydlíte? Myslím, v Česku nebo v Polsku? Prosím vás, a to jsem s váma chtěla probrat, jo? Protože... To jsem rád. Já jsem... S důvěrou. Já jsem se s váma o tom bavila před těmi 10 lety. Ano. Že se nikdy do Prahy nepřestěhuju. No hloupoučka, no. No. Je to tak. Jsem nyní občanem Prahy, ale řeknu vám, že to je jenom kvůli parkovacím zónám. Vy jste nějak fanda na parkování, proto jste... Udělali modrý zóny, já jsem se musela přestěhovat. A vy jste se přestěhovala proto, abyste tady mohla parkovat? Jo, fakt jo. Jo? Oni jinak bych nemohla parkovat, no. No ne, tak když tady parkujete, tak je možný, že tady bydlíte, ne? Nebo vy si se jdete zaparkovat a pak jdete do Těšína, samozřejmě. Nebo samozřejmě. Já jsem trvalý bydliště takhle. Takže bydlím tady v Praze teďka. No, takže jste si připravila takovou hříčku, no. Že jenom kvůli parkování, ale přitom jste nedokázala z Prahy odejít, jo? Ale já to dokážu, já chci bydlet na vesnici jednou. Až budu mít děcka a tyhle ty věci. Já jsem na vesnici třetinu roku určitě, ale zrovna tak můžete být v Praze i na vesnici. To se vám zdá jako, no, jako nepříjemná směska, jo? Tak je lepší mít ten domeček, zahrádku, pejsek, kde má běhat, ne? Není to lepší jako bydlet mimo? Tak když to říkáte, tak to zní jako idylicky. To je takový ten dojem z reklam. Mm-hmm. No. A já jsem v takovýhle domě vyrůstala, bylo to skvělý. No na domečku se pak posere vokap. Náhle se zjistí, že soused je divný, že jo. Začnou problémy, nebo prostě řada problémů, taky se ukáže doprava, že někdy je problém. Takže najednou se musí jezdit o hodinu, o dvě dřív všude, naopak se vracíte o to později, to je na úkor spánku. Spíte ráda? Mhm. No, kolik hodin? Hodně. Hodně? Hodně. No, tak vy na venkově nebudete. Já bych spíš chtěla, aby mě ráno budil zvuk krav, než krav. Jo. Než tramvaje. Prosím vás, krávy jsou ráno snad jen ticho. No, ráno na venkově bývá kohou. Máte-li kliku, že tam vydržel. Takže koho, ale krávy ráno, normálně že by, jsem jednou, jako jsem bučeli ještě, dobré jitro? No, ne, ale třeba rodili celou noc. Krávy. To jsem zažila, ano, za oknem no, u nás doma. A ráno se nějak projevovali kvůli tomu? No, tak ono to prý ten porod docela bolí, jako. No to je v noci. To je blbý, že nemůžete spát, protože krávy zvou při porodu. Protože mají třeba těžké. Naopak vás ještě zbudí, abyste šla tahat tele, že jo? No. To vás v Praze nepotká určitě. Vy, když jste tady v Praze s partnerem z té kapely, tak vy mu vaříte? Mhm. Jo? Mhm. Kolik váží on? Jo, to nevím. Ale sluší mu to. Jo? Mhm. A přibírá nebo ztrácí? On je furt tak jako... Na stejný vlně. On taky výborně vaří, takže... On taky? No. Takže to já pokazím, tak on se uvaří. No ne, ale vy, když to pokazíte, ne. Jak to pokazíte? Já nevím prostě, no. Občas ráda moc solím třeba. No to ne, to jsou nudy, to tadyhle Jana, tadyhle Davídková maminka, ta říkala, že vaří nekonvenčně. A pak jsme to oba nesli do popelnice. Protože některé nápady se nedají uvařit. Ale já zase jsem oceňoval ty nápady nejdřív. No, že zapečený kuře v jabku a tak. Sám jsem byl svědkem, že to nejde. Vaření se vzpouzí, ale tak to není váš případ. Vám se to vydává. Já vyloženě třeba mám i kamarádku, fakt kuchařku, která je profesionální kuchařka a učí mě vařit. A je to super.
No to věřím, že to je super hlavně pro toho partnera, no. Já ale chci být dokonalá žena, takže ve 23. Jste dokonalá žena? Ne, já se snažím být. A proto, ne, to je správný, no. Proto no. Se učím vařit. A myslíte, že bychom našli nějaký drobný nedostatek na vás? Jo, jo. Tak to je, toho je hodně. Jo? No jo. A vy považujete za největší co? Bordelář jsem. Vy jste bordelář? Je to a to chcete domek, jo? Takhle, ráno, když vstanete, stelete si po sobě? Ono většinou ten druhý ještě spí, takže ne. No, kdyby byl vzhůru. Tak jo, jako jo? Tak to člověk jenom narovná tu věc a toho to je. No ne, tak protože ten bytostný bordelář nemá tu potřebu stlát, že jo, proč? Tak zase tak stlaní je fakt jednoduchá záležitost. Nevím, mně to nepřijde tak jednoduché. Já umím stlát tak, že to vypadá, že jsem nestlal. A nevím, jak to je, já to taky udělám a všichni se ptají, proč jsem si neustlal. To děláte halabala. Nedělá, to dělám se vší péčí, nejsem na to nadaný. A pak vždycky pozoruju, plno žen udělá tle a ono je to. No já jsem v tom a já trošku... tam půl hodiny s tím. Se narovnáš ty hydro a... Položím a tak proč jsi neustlal? No v tom já jsem taky trošku takový chlap v tomhle právě. Jo? Moc mi to nevychází. Ne, to je, a to jsou některé úkony, jsou hrozný. Já třeba nesnáším žehlení a to jsem, takže moc nežehlím třeba. No to nám žehlí paní taková. No, to ale když žehlí, ono to smrdí, třeba... tak jako když ona žehlí. Ona bohužel si k tomu pouští televizi, takže ona žehlí nahlas hrozně. Ale žehlení je těžké a já jsem jako malej žehlil. Vy jste žehlil? No, nás bylo 5 dětí, takže já jsem dost žehlil. Co vás tak rozesmává? Zase mi napadlo něco jiného. Já myslím, že se rozbrečíte spíš nad tím příběhem. A nejdřív kapesníky jsou jednoduchý a pak jsem párkrát dělali košily, to nedopadlo. No přesně, ty košile jsou nejtěžší. Jako no na to byl ten rukávník, to jste si natáhla a pak jste jako machrovala na tom a tak. Ale košile je těžká a záda, to je na celý den košile. A nehledě k tomu ještě mění ty teploty, že jo? Jo, tak to už je úplně jiný level to. A praní to umíte? Jo, tak to zapnete pračku a je no, to docela ale... A teďka dokonce i sušičku a to je super věc teda. Sušička to... je dobrá, no. A na pračce musíte dát teplotu aspoň. To máte jo, přehled, to zas trošku jako. Jo. Už zvládám. Na kolik pedete bílý? Záleží co, jestli tam máte jako... Bílý, tak... bílý. Ale jo, třeba prostě radla, tam máte jiný dejme program, tomu, že jo. Tak dám program prostě radla. Kde máte pračku, kde máte napsáno prostě radla? Program ručníky. Fakt jo. Jo. No, to je nejlepší. To nějaká čínská nebo co? Vy tam máte napsáno prostěradla, opravdu? Jo, česky. Nebo jste si tam dopsala? Je tam napsaný. Jo. Česky dokonce právě. Jo. No. Ne, tak já jenom, já jsem totiž byl jeden z těch, co prali, když automatický pračky začaly, jsem vyškolený od maminky velmi jaksi. Já uměl prát i vlnu. To se vám hodí dneska asi. Do toho... Chystáte něco zase ještě? Chystám ten koncert velký, jestli chcete přijít. 11. Jo, že bych tam byl jeden z tisíců. Já vám dala krásný jedinečný místo. Jo, já to znám. A jdu na tu farnou a mačkanice, hele, tam. Já taky, mám lístek tady. Já bych vám tam klidně vzal tuhle židličku, fakt byste tam měl krásný místo. Ne, tak to jste hodná, kdy to je? 11.11. Jo, to je dobrý datum. V Karlíně, proto znám Karlín. Eva Farná! Já bych chtěl říct, že o tebi to není všechno, Eva nám ještě na závěr zaspívá, jak slíbila, že? Na závěr. No to jsem zde, ano. Dobře.